Adam Čoubalík je tím, kdo se blíží sem jako první. Adam Čoubalík jede z toho velmi prudkého sjezdu zpátky na úvoz, bude zatáčet doprava a potom závěrečná zatáčka doleva a to velmi těžké stoupání po kostkách sem na Špilberg. Takže tohle je ta pravá zatáčka. Myslím, že za Adamem Čoubalíkem vyrazil Daniel Turek. Adam Čoubalík už jede do kopce. Adam Čoubalík je tím prvním, kdo se sem přiblíží. Za ním vidíme to Daniel Turka. Stále čekáme na to, jak se to přiblíží, ale myslím si, že Adamu Čoubalíkovi už by to mělo klapnout. Dojede nebo nedojede Adama Čoubalíka Daniel Turek. Diváci už musí mít v tom maximální malu, protože závodníci už se objeví každou chvilku v té bráně, která je zhruba 75 metrů před cílem. A Adam Čoubalík má náskok nějakých 20 metrů. Adam Čoubalík nejíždí před Danielem Turkem. Takže Adam Čoubalík bude tím prvním, kdo se tady objeví. Je to tak, Adam Čoubalík nejíždí se na to cílem, kdo objeví zvládne. Je to první, Adam Čoubalík vítězí v závodě. Takže Karel Zavrda na místě třetím. David Karel ze Slovenska. Na šesté místě Jakub Modias. Sedmé místo pro prvního zástupce Mazoše Zemce Polsky, který byl Jakub Kačmarek. Tak to byl závěr, který si pro sebe rozhodl a Adam Čoubalík před Danielem Turkem. Třetí místo patřilo Karlu Zavrdovi. Váš potlesk si samozřejmě zaslouží i tenhle zástupce Galina Ekotekosio, který je dnes dlouho vždycky se pojímující Vatry Kacovi. Do cíle se dostává Erika Rezojno, i první z Izraelců, který byl Tamar Einhorn. No a my se díváme do tváří dnešní hrdinu. Adam Čoubalík je až ten druhý muž vzadu. Tady vidíme přes Jakuba Autrubu na vítěze závodu Adama Čoubalíka na protilevé straně. Vidíme třetího pořadí, tedy Karla Zavrdu. To byl krásný závěr v krásném prostředí, kteří nám nabídli pořadatelé z tělovýchovné jednoty Favorit Brno. A zde dojíždí Dominik Neumann. My se stále díváme do tváře Jakuba Autruby, který bohužel dnes byl v bramboru. Ovšem vítězství zůstalo na straně Elkov Kasper týmu. Já poprosím pořadatele z Favoritu Brno, Luboš Belánek právě protěl cílovou pásku, nejstarší závodník dnešního pelotonu. 39 závodníků projelo tím posledním mezičasem. Tady se díváme na druhého muže celkového pořadí Daniela Turka.